podezřelý sud dědečka chovance. Proti nádherným skladištím byl byt dědečka chovance, jeho zásobárna, neobyčejně smutný. Malá začouzená petrolejová lampička ozařovala skromně den co den naproti posteli tři hromádky psího trusu. Trus pevný, krupičkovatý, barvy běložluté byl na jedné hromadě, na druhé černější, a na třetí ještě tmavší a smutnější. Zde byla říše dědečka chovance, který sbíral psí trus. Sbíral jej neúnavně, jisa silný proti pohrdání lidí, obrněný zvykem proti zápachu, neúnavný a vždy svižný, kdykoliv bylo třeba rychle skočit a vzít do ruky to bílé, krupičkovaté, zavlhlé cestou v labirintu a objevivší se na světle božím po namáhavém průchodu. A sotva se objevilo, již nemilosrdně smeteno bylo schodníku. Válelo se v jízdní dráze, zašlapáváno s proklínáním od bezcitných chodců. Válelo se pak pod kopity koní, působíc trampoty lidem v lakýrkách. Smísilo se konečně s obyčejným trusem koní a bylo metaři smeteno a zaniklo zcela všedně, aniž by vyplnilo své poslání, kterému určili rukavičkáři. To bílé, ten psí trus, je v úzkém spojení s elegantní společností. Nejjemnější rukavičky máčejí se ve vykvašeném, čímž získávají onu jemnost, pružnost a vláčnost. Nebýt psího trusu, co by si počala aristokracie, jež miluje rukavičky ze švédské kůže. O tyto důsledky se dědeček chovanec nestaral. Jemu stačilo, když psí trus stoupal v ceně ačkoliv se o něj nehraje na burze a burzovní senzálové nečiní uzávěrky na psí trus, přece cena jeho kolísá. Takhle před deseti lety stála Putínka bratru za dvě zlatky. Dnes stěží dostaneš půl třetí koruny, neboť i psy se dnes kazí. Dříve nejcenější bílé kusy, kuličkovaté, byly čestně zastoupeny v tom, čemu se člověk vyhýbal – dnes však s nadvlivem politických poměrů neuzříš mnoho celistvých. Jsou to neujasnění opuštěnci, kteří se válejí po cestách a obsažení jsou v druhé i třetí hromadě dědečka chovance. Ba ani po všeobecných volbách do říjské rady se poměry nezlepšily. Přítrus trus nijak se nevyvíjí a pro dědečka přišla ještě nová rána. Rozmnožili se totiž jeho konkurenti. Pak nastal již skutečný zápas o chléb a psí trus. Bylo třeba více se lopotit, vstávat častě i z rána, kdy psi jsou vyváděni z domu a rychle sbírat. Čím dále, tím více horšily se poměry. Málo nacházelo se bílých kusů pevných, které se při doteku rozsypávají. Na světle božím objevovaly se hromádky nahnědlé, měkké jako duše hrdinů z kalendářových povídek. Na to nastala krize v rukavičkářském průmyslu. Některé továrny přestaly vůbec vyrábět zboží ze švédské kůže. Jiné pak kupovali lacinější materiál na máčení rukavic. Dědeček Chovanec podléhal jistěji a jistěji nezřízené konkurenci jeho stálá odběratelka, továrna v Praze, kam neměl daleko ze svého bytu, snížila nákup na polovinu, takže hromady se množily. Přitom však zůstal dědeček chovanec poctivcem a nesnažil se padělat svůj prodejný předmět křídou jako ostatní sběratelé, kteří pak mohli ovšem poskytovat za laciné peníze jakkoliv v zásoby. Jeho prodejná látka byla však prima jakosti srdce se smálo na nepadělané hromady. Nebylo to však nic platno, zásoby rostly neustále. Tak nemoha odbít svých zásob, dědeček chovanec zaopatřil si sud a ukládal pečlivě neprodané zbytky, vědom své poctivé práce. Pak jednoho dne vypůjčil si vozík a s plným sudem, pečlivě uzavřeným, aby při dopravě kvašený trus neunikl, vezl zásobu do jedné z karlínských továren na rukavice s nadějí, že ji snad v předměstí přece prodá. Nepochodil. Odvážel plný sud naspět do Prahy a na Florenci byl zastaven na potravní čáře dozorcem. Co pak to vezete, dědečku, v sudu? Vezu, milý pane, pravil smutně dědeček Chovanec, ta zatracená hovna na zpátek. Kdyby byl řekl psí trus, nebyl by býval měl nepříjemností. On však ve své prostodušnosti užil slova souborného pro všechny druhy trusu, slova silného. Dozorce potravní daně nebyl však člověk, kterého by podobné slovo zarazilo ve vykonávání úřední povinnosti. Přistoupil blíže a ostře otázal se poznovu. Povídám, co to vezete? Dědeček chovanec se zamyslil. Už jo, milý pane, každý neprováží cukr, já ta zatracená hovna. Přišel druhý dozorce. Jářku, mluvte slušně, co to vezete? Hovna, milý muži, pravil dobrácky dědeček chovanec. Můj bože, vždyť to není žádný met. Oba dozorcové, kolem nichž shromažďovali se chodci, tvářili se dopáleně. Tohle je divná odpověď, křičel jeden z dozorců. Takhle se odpovídá uniformovaným osobám. A dědeček chovanec obraceje se k obecenstvu, odpovídal. Vezu hovna a hovno si na mě vezmou. Městský strážník protlačil se zástupem. Pane, řekl přísně, nyní se vás ptám já z moci úřední, co to vezete a proč to neohlásíte? Dědeček chovanec zamrkal a pevným hlasem vážně odpověděl jen jedno slovo hovno. Pak přišel nějaký pán s čepicí a ještě jeden v uniformě a píchli do sudu železným bodcem. Vytáhli a očichali, přičemž hleděli moudře kolem sebe. Na to pán s čepicí řekl. Člověče, teď se vás nakonec ptám, co to vlastně vezete? Milost pane, hovno, Poslední slova zaslechl policejní strážník, který se právě protlačil zástupem. Položil dědečko vychovanci ruku na rameno a blízka je očima pronesl. Zatýkám vás ve jménu zákona. A zatímco za zběhu lidu odváděl udiveného dědečka chovance na komisarství, odváželi podezřelý sud do ústavu pro zkoumání potravin.